Ahoj děti, pojďme se podívat na stranu 52, nadepsanou D8 a začneme prvním cvičením. Vidím, co vidím, nějaké rozklady. Takové jsme už dělali, ale tady je to z čísly do 20. No ale nejdříve tady musíme přečíst zadání cvičení. Ano, spočítej a napiš. Rozklad čísla 16 na 11 a kolik. Já si k tomu vezmu na pomoc. Tady do počítadlo 16 mám rozložit na 11 a ještě nějaké číslo. Takže 16 rozkládám na 11, což je 10 plus 1. No a co se mi sem vejde, ještě pětka. Tak, fajn, takže sem dám 5, no a 16, rozložím na 5 a to vypadá 11. No, tak udělám ten experiment. 5, 11 a já to takhle otočím, jestli se to sem přesně vejde. Jasný, absolutně. Bez problému. Takže 16 také rozložím na 5 a 11. Teď je to vlastně ta dominová karta otočená. Ten zbytek už zvládnete úplně samostatně. Přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, tak 18 rozložím na 15 a kolik. Hm, já si můžu ještě říct 15 a kolik chybí do 18. A 3, no a tady to otáčím. 18 rozložím na 3a. 15, 17 rozložím na 11 a něco. 11 a kolik chybí do 17a? 6, takže tady to otáčím. 17 rozložím na 6a. 11, 20 rozložím na 12 a kolik chybí do 20? A 8 slyším, nespěchám moc. Dobrý. A otáčíme 8 a 12. Tak a tady mě řekněte zrovna, co sem doplním. Slyším jedničku, a tady doplním 18. Tak máte to? Výborně, podíváme se na řešení, svítíme všude zeleně. Takže fajn, tohle jsme vyřešili. Takže už dokážete rozkládat takhle veliká čísla do 20 a používat při těch rozkladech i dominovou kartu.